vás, jak mám ten čaj chytit? Chybí čaj? On je horký. Je horký čaj? Ano, je to horký čaj, ale já to nemám jak chytit, tu skleničku. Nemá ucho. Nemám, nepoužívám ten čaj. Jenom používám ten to lepší, tak nemám čekat na to. Jo, ale to nejde chytnout takhle. Že je to horké, víte? Je horké, nechejte pilinku. Ale nejlepší je horký čaj. Jo. No. Ano. Ale to nemám teďka to, co chytnou. Jo, já tento říkám, nechejte tento ečen, není tento teplé, tak můžete pít. Jo, dobře, ale pak už to bude studené. Ale nemůžete dávat. Nesudené, to je teplo. Jde o to, že teďka, když to chytnu, tak se nemůžu napít. Nemůžu se napít. Že to je horké. Horké. To dávat ečen, to je to. Prosím. Nebo studený, jenom studenou tuto vodu. Ne, víte co, neřešte to. Ne. Ne, v pohodě, v pohodě, v pohodě, v pohodě.